Dobrý den. Lyže mám rád již odmala. Jako kluk jsem se schovával za muldama na petříkovských sjezdovkách a půjčoval si tátovi 2metrový běžky. Při studiu na vysoké škole jsem se dostal k provozování lyžařského servisu. Po čase jsem začal prodávat použité lyže a boty. Poté přišlo první stěhování do kamenného obchodu, kde již byl kompletní lyžařský a snowboardový sortiment. Poté přišlo druhé stěhování do prostor s velkým lyžařským servisem, půjčovnou a prodejní plochou. Po celou dobu klademe velký důraz na lyžařský servis. Naši servisméni jsou znalí, dokážou poradit, nasměrovat. Snažíme se pořád držet krok s novými technologiemi a servis modernizujeme a máme ohlasy od zákazníků, že jsou spokojení. V poslední době hodně nabývá na významu půjčovna lyží a snowboardů, zejména pro malé děti a sportovní lyžaře, kteří si chtějí vyzkoušet lyže, otestovat a poté třeba koupit. Jsme rádi, že se lidé za náma lyžaři vrací. Zimu máme opravdu moc rádi a děkujeme za jejich návštěvu a těšíme se na návštěvu další.